Tak jo, Rohlenka, první den, chtěl bych se dostat určitě na Slovensko, uvidíme, jak to půjde, já se tady někoho odchytím určitě a pojedem. Ideálně nějakýho Slováka by to chtělo. První dvě auta, když jsem se ptal tady nějakých borců v dodávce, zatím nic moc. Slovák v lanči, ten měl být můj, ani se na ně nepodíval. Adame, díky moc, první svezení, ještě si kvůli mě zajel tady jeden... Kurva, jak se tomu říká? O jeden exit dál si zajel, no prostě. Adam je fakt zlaťák z Troubska, doufám, že se díváš na tohle video. No a jedeme dál? Jsem to teďka ve výsledcích jako zapsaný jako dvojka, jako. A to už jako tam 3 roky pořádně nechodím. Já jsem akorát na záchodě OMV Friedek Místek. Dneska ještě rozhodně nekončíme, už se blížíme k překročení hranic. Ty vole, tady to teda není moc dobrý. Jako, sice směr dobrý, benzínka v pohodě, ale tady nikdo není. A navíc prší, nevypadá to moc nadějně tady. Dobrý den, jedete náhodou někam směrem na Slovensko? Právě že nejdeme, dojde bo... Jasný. Nehodíte mě prosím vás aspoň na první výjezd, tady vůbec nic nejezdí. Jo, děkuji moc. Včera nešlo, no včera by si se moc dělali, když mě nedostali. Nebo je včera byl svátok u nás. Aha. SMP, a jo, vlastně, když to já vím. Tak to byl třetí stop a já jsem oficiálně na slovenské straně, tedy kousek před Čadcou. To Slovensko. Mají tady ještě na čem pracovat. Čadca, Žilina, to je přesně tam, kam musím. A pak Košice, no. To nevím, jestli dneska stihnu, ale bylo by to dobrý. Ano, Svrčínovec. No, tady to teda nevypadá úplně nejlíp na stopování, ale třeba se to tam ještě někde rozšíří. Ne, tady to nepůjde. Tady jsem si rychle uvědomil, že to tady po té dálnici nemá absolutně žádný smysl. Blbě se tady zastavuje a ještě k tomu tady jezdí spíš jenom kamiony, který tady už vůbec nezastaví. Takže pojedu po staré tady do Čadci a tady to snad bude lepší. Zrovna nic nejede. Takhle to asi nepůjde, radši vás schovám. Tradiční. Výborný tady, výborný. Zajdu do Lidlu, nakoupím nějaký sračky, ještě jsem neobědoval pořádně. Nevezmete mě? Stánek s kebabem v Dolním Kubíně bohužel doporučit nemůžu. Ale našel jsem si tady takhle místečko. Hej, za mnou se dá trochu zajet. Tak stopuju Ružomberok a pak už Prešov a Košice, no. Teď tady zastavil nějaký kamion, ale upřímně nevím, jestli kvůli mě, ale zastavil celkem prudce, tak to jdu zkusit. Je to Poláček,
má tady pauzu, ale fakt dobrý borec, ty vole, a jako překvapuje mě, jak dobře si s těma Polákama vlastně rozumíme. Takže jo, jsem rád, že jsem se za ním zastavil a vracím se zpátky na moje místo. Tak rychlý update, Filip tady, týpek, mě vzal do Ružumberka, jenom kousíček, ale hodí se to, protože teďka už jsou na té hlavní štráse, která vede až do Prešova, do Košic, takže snad tady ještě někoho stopnu. Dobré, čau. Prešov! Hus! A jdu se tady někam ubytovat. Ty vole. Tak tady jsem spal. Tam je moje silnice. A tam je Ukrajina. A mám tady jenom kousíček. A tam už je ta hlavní silnice, která vede až do Ukrajiny. Kapušany. Tak se to tady jmenuje, kde jsem spal. No tak to je paráda. Farár tady. Tady se právě stěhuje tady do nějaké nové vesničky. Tak mě tady vzal asi 4 hodinky, dal mě krosany. Posunul jsem se do vesničky Hliné. Tady za mnou je skvělý spot. Přechod, zastávka, jsou v obci. Tady to půjde. Takže 2 stopy mě to trvalo, dostal jsem se do Michalovcí, což je tady poslední město vlastně, který mám na Slovensku, a musím si tady jít vybrat eura. Tak takovýhle burger jsem ještě neviděl, ty vole. Teď mě čekají asi 3 kilometry tady Michalovcema, abych se dostal na konec a tam si pak stopnu něco. Vlastně když nad tím tak přemýšlím, tak se tady připadám skoro jak v Srbsku třeba. Autobusová stanice Velké Kapušany. Ty vole. To je díra. Tak já tady procházím ty Velké Kapušany. Jaká to je díra, to jste si asi všimli. No a dojdu tady nakonec. Tak teď mě vzal jenom kusok Noro do vesnice Ruská, což je už poslední vesnice před Velkým Slemencem. A hodně mě to pomohlo, protože teď už jsem se dostal do vzdálenosti, kterou jsou ochotný ujít. Je to nějaký 3 kilometry. No a už vám teda vysvětlím svůj plán s Velkým Slemencem. Jedná se o to, že to je jenom pěší přechod, protože Velký Slemenec je ukrajinsko-slovenská vesnice. Že tam může jenom pěší nebo cyklisti, asi to jsem tak pochopil. A tím pádem tam nejsou asi takové fronty, protože všichni potřebují autama, že jo? Právě přes Užhorod, kde je ten hlavní přechod. A já právě teda jdu semka, kde by to mělo být oveľa jednodušší. Takže tak. Ještě vám řeknu 2 zajímavosti. Jedna je, že teďka jsou vlastně skoro
nejdál na území Slovenska od hlavního města Bratislavy, že jo? To je úplně přes celý Slovensko. A druhá zajímavost je taková, že tady tyhle vesničky jsou všechny slovensko-maďarský, takže tady vidím maďarský nápisy. A zatím jsem tady teda pozdravil dva lidi a ani jeden mě neodpověděl, tak nevím, jak to tady funguje. Tak jo, nakonec mě tady pán ještě hodil ty poslední 2 kilometry. Tady už je zákaz vjezdu za mnou. A tady 500 metrů je hranice. Tak už jsou tady skoro úplně u toho přechodu. A radši tady nebudu moc natáčet nápadně. Nevím, jakou tady mají náladu, tak nevím, co z toho natočím, ale pak teda určitě nějak komentuju. No tak to bylo rychlý. Na hranicích jsou asi 4 oficíři, jeden bude se samopalem. Zeptali se mě, no, jestli jsou sám, jestli mám zbraně, drogy a kam jedu. A za 5 minut jsem byl hotový. Fronta žádná. Takže tenhle hraniční přechod můžu určitě doporučit, pokud jdete pěšky, s autem se tady nedostanete. A já jsem poprvé na Ukrajině a tohle je země číslo 42, pokud se nepletu. Tak jo, mám z toho radost, že jsou tady. Paráda, vypadá to tady úplně stejně jako na druhé straně. Ale je to takový zvláštní pocit, no, být v zemi, kde je válka. Naštěstí je tady teďka celkem daleko od nás. Ale ta představa, že tam je nebe, ze kterého by mohlo teoreticky něco přiletět, je celkem nic moc. Tak snad nic nepřiletí. Ty vole, tak to byl dobrý kol. Akorát jsem vylezl z nějakého obchodu, kolem měl autobus, tak jsem do něj naskočil a teďka jsem v Užhorodu přímo na nádraží a ani v obchodě, ani v autobuse mě nechtěli vzít eura, takže já si je tady budu muset vyměnit. A pak se asi podívám, jestli nejede nějaký vlak, protože mě to stopování už celkem unavuje. Chtěl bych se jenom tak jako vyplázl v tom vláčku a nechat se svést, tak uvidíme. Dobrý den. Mohl bych směnit 50 euro na hřivny? Tak, poprvé v životě držím v ruce hřivny. Nashledanou. Tak a je to. Nemusíte umět jazyk, kurva. Stačí prostě si rozumět, ne? Navzájem. A teďka je můj plán jednoduchý. Podívat se, jaká je vlaková nabídka a prostě někam vyrazit. Mám 2050 hřiven. Rád bych viděl, jak tomu říkají Ukrajinci, jako hryvna, nebo nevím. No, každopádně teďka tady je přede mnou krásná budova Užhorodského nádraží vlakového. To je fakt paráda. Tak vlak jede jenom do Mukačeva, což teda není moc daleko a tam, kam jsem chtěl zhruba tím směrem, prej vlaky nejezdí, nebo co? Tak já nevím. Říkala mě, ať se jdu zeptat na autobusák, což už teda není úplně tak pohodlný, jak jsem si představoval, ale furt lepší, než se s někým bavit. A neberte mě vůbec špatně, jo? Já se strašně s někým bavím, ale je to prostě náročný, no. Celý den vést nějakou konverzaci, takže teď bych si představoval svět se někým autobusem a jít si tam dohor a být chvilku v klidu. Dobrý den. Vrachiv? Student? Vrachiv. Tak tohle je brutální, tady je mezinárodní
jízdní řád a dějte se na to. Košice, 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 Varšava, Košice, Prašiv, to nevím kde, Varšava, Košice a pak tady je Liberec, Bratislava, Liberec, Praha, Kladno, Liberec, Praha, Liberec, Liberec. To je šílený, ty vole. Jako já, proč to nic nemám, jo? Ale jenom mě to překvapilo, kolik toho jezdí. To, fakt, ty vole. A koupil jsem si teda lístek do nějakého Rachiva, což je už celkem jako v Karpatech, přímo tady těch ukrajinských, kde se chci projít. Každopádně jede mě to až v 7. Teďka se asi půjdu podívat po Užhorodu, co si nakoupím, abych měl zásobu. Musím tady utratit nějaký peníze, kurva. Tak tohle je řeka Uch. Uch. Tak jo, dům Ivana Albrechta, kde údajně žil. Dobrý pivo. Český, československý cedulky, artefakty, dobrá Wi-Fi. Ty vole.